Dobrý den, milí přátelé, vážení diváci. Dnes tady mám Jardu, Jaroslava, Judase, Gopála. Jardo, ty máš duchovního učitele v Indii. Ahoj, ahoj. Ano, ano. A já bych se tě chtěla na začátku zeptat, jak ses k tomu duchovnímu učiteli dostal? Nebo jak se člověk dostane k duchovnímu učiteli? No, už jsem o tom mluvil vlastně teďka minule na hovorech ze země u Marka, kdy se mě na tohle taky ptali, jakým způsobem se tohle ke mně dostalo. Ta odpověď je, že vlastně Jasyat Prasáda, Bhagavat Prasáda, Jasyat Prasáda na gotiku to. Je milostí Boha, člověk získá duchovního mistra. A milostí duchovního mistra člověk získá Boha. Jo, že Boha nelze získat, nebo nelze k němu dojít jako napřímo, ale právě skrze duchovní učitel. Takže to je tak jako obecně, jelikož v srdci každýho je Bůh. Jo, jako Paramátma, to vyšší já. No, v srdci sídlí duše, atma a nadduše, Paramátma, neboli Bůh. A duše vnímá, my vnímáme vlastně na naše tělo, co se v něm děje, veškeré pochody, můžeme pozorovat svoji mysl, svoji inteligenci, kde nás co bolí, nebo když je něco příjemný nebo nepříjemný, něco dobře chutná. To všechno my můžeme vnímat, ale už to tak jako dobře nemůžeme vnímat v tělech ostatních živých bytostí. Ale Bůh vnímá vlastně tohle všechno ve všech najednou. A do té míry, jak jsme napojení v srdci na něj, závisí na čistotě naší mysli, tak potom my vlastně i vnímáme ostatní bytosti. A potom vlastně my nedokážeme tolerovat utrpení živých bytostí, protože vnímáme jejich bolest a zase máme radost, když oni mají radost. Takže to je díky tomu napojení na to na duši. Zeptám se, úplně laicky, takže člověk vlastně musí být připraven na to, aby toho duchovního učitele potkal. Je to karmicky daný vývojem jeho? Jo. Je to vlastně tato otázka, kterou jsi řekla, já to jenom dopovím, že to navazuje. Protože vlastně tady ta na duše vnímá taky naše touhy. Jo, co my vlastně chceme a co toužíme. A on vidí, vlastně Paramátma už vidí, co vlastně chceme. Co vlastně chceme dělat. Tak on nám vlastně všechno aranžuje v životě. A když toužíme jako jít do hloubky, poznat věci, jak jsou, tak nám posílá do cesty lidi, které nám o tom řeknou, knihy, které nám o tom více můžeme dozvědět, anebo i okolnosti v životě zaranžují se tak, že najednou se nám ty otázky zodpoví. Tak tímhle způsobem jsem se já dostal vlastně k mému duchovnímu mistrovi, ale existují čtyři duchovní mistři. Jeden je právě tenhle Chaitaguru v srdci, pak ještě někdo, kdo vám řekne o Bohu, taky duchovní mistr, a nebo to je ten, kdo vás inspiruje, a to je potom ještě zasvěcující duchovní mistr. Tak teďka záleží taky, kterýho člověk má na mysli, ale dohromady je to guru tatva, neboli aspekt duchovního vedení. Ve skutečnosti celý tenhle svět neexistuje nic jenom guru tatva, než vlastně princip duchovního mistra. Buď to se učíme vždycky všechno, celý vesmír, celý tenhle svět je nastavený tak, aby nás to vedlo k tomu konečnému zdroji. No, takže to je vlastně princip duchovního učitele. Není to žádná věc, která by už neplatila. Jakže někdo říká, že dneska už žádný duchovní mistr není potřeba, že každý už může být svýho a tak dále. Nebo sám může být sobě do jistý míry na začátku, ale potom samozřejmě musí rozumět nejdřív, co to znamená duchovní mistr. Že to je aspekt, který má tady ty různé polohy, různé části. No, takže až k tomu zasvěcujícímu duchovního mistru je cesta. To, když už je člověk je vážný a říká si, že skutečně ta materiální existence není úplně to právě ořechový, stejně jako Neo to tak nějak jako v tom Matrixu rozklíčoval, jo, a až potom teprve, tak ty už jsi zralý na to potkat Morfea. Jo, toho vlastně duchovního mistra. No a potom, samozřejmě mu to nebylo úplně příjemné, to, co mu Morpheus říkal, ale přijmul to. A potom teprve mohl být i jako na úrovni Morfa, nebo potýkat se s tou iluzorní energií.
Takže jak se říká, proces. Když jsi zralý, tak vlastně... Ano, když je žák připraven, tak duchovní mistr přijde okamžitě úplně ke každému člověku. A řekni mi, jak se díváš na to, jestli nutně musí být učitel v těle, nebo stačí prostě nějaký mistr z minulosti a jeho spisy, jeho nauka třeba? Ano, ano. Ze začátku jsem měl duchovního mistra Šilu Prabhupádu skrze sny jenom. Mm-hmm. Jo, což vlastně skoro jsem četl jeho knihy, kde jsem byl inspirovaný určitým duchovním procesem, očišťováním, začal jsem být vegetarián, mm-hmm. přestal jsem pít alkohol a tyhle věci, drogy, tak díky tomu vlastně člověk se zjemňuje a je otevřený to vědomí těmhle informacím a přes ty sny právě může i ten duchovní mistr komunikovat a přinášet tu inspiraci. Ano. Mm-hmm. A teď třeba v tom západním světě je strašný boom vlastně těch různých praktik a seminářů a různých učitelů. Co by měl třeba dělat podle tebe, nebo máš asi větší zkušenosti možná, poraď lidem, co by měli dělat, když vědí, že ta samsára je neuspokojuje, že tam je potřeba něco víc, ale teď je tady přemíra těch učitelů. Jak si vybírat? Podle čeho? No, je to daný tím, tou upřímností jenom. Jo, protože když chce být někdo podvedený, chce něco laciného, tak přijde nějaký podvodník, který umaže mu med kolem pusy, řekne mu, že je Bůh, nebo že tady za 14 dní dosáhne osvobození z materiálního světa, jenom tady stačí mu dát peníze na účet. Jo, takže to zase záleží na míře té naší upřímnosti. A jak se vlastně... Co můžu říct, takový jako podle čeho se pozná duchovní mistr, že vás vede k lásce k Bohu. Jo, že definuje Boha, že prostě ví, že existuje Bůh, že existuje bytost, která na tady tím světem a je osobní a vede vás k lásce k němu. Protože duchovní svět je nastavený zase na vztahy, stejně jako tady, ale ty vztahy jsou uspokojivé, protože tam neexistují nečistoty v podobě chtíče, závisti, hněvů. Jo? Uh-huh. To jsou vlastně ingredience, které když přidáte do lásky, tak není to ta čistá láska, kterou každá duše touží. Takže my musíme se nejprve očistit do těchto věcí, a k tomu nám právě pomáhá duchovní mistr. My sami tomu nejsme schopni, protože na základě toho falešný ogám my nedokážeme ani rozklíčovat tyhle věci, že je máme vůbec. No, myslím si, že jsme tak jako už osvobození, když jsme si přečetli jednu knížku nebo poslechli si přednášku od Jorda Tomáše, tak už jsme taky osvícení. Takže takhle to nefunguje. Jo? Člověk musí vyhledat toho duchovního mistra, který je skutečně praktikuje, má svého duchovního mistra a je v posloupnosti duchovních mistrů a v tomhle vesmíru jsou 4 duchovní školy. Tyhle jmenuje se to guru parampara, nebo posloupnosti. Takže do jedné z těch 4 posloupností by měl přijít s vážností a odevzdat se vlastně tomu duchovnímu stroji, pokud chce opustit samsáru, jinak to není možné. Jinak se zde zase narodí, buď to tady na zemi, Bhuvarloka, nebo na těch vyšších systémech, pokud žije dobře, pokud žije třeba vegetariánsky, žije zbožně, pomáhá ostatním, ví o Bohu, ale úplně ne přesně detaily, tak se narodí na těch vyšších světech, podle toho, jaký úrovně dostal v tomhle životě. Těch je 7 nahoře. 7 až třeba na tu Brahmaloku, kde je stvořitel vesmíru Brahma, tak tam jsou vlastně živý bytosti, které jsou všichni už vědomí Boha a v dalších životech už potom po zničení vesmíru odcházejí do duchovního světa. Ale ty úrovně nižší jsou hrubější. Uh-huh. Čím je člověk jako blíž k zemi, tak je ta úroveň, ta vibrace hrubější a ten požitek je vlastně víc hrubější. Jo, čím do člověk jemněj nahoru, tak je to jemnější energie a odpadá tam takovýto hrubý uspokojování smyslu. Jo, když třeba na tapkaloce, každý si užívá to, že má mystický síl. Že může tvořit, co chce, kdy chce. Nemá tam žádný omezení. Jo, a jenom, aby jsme se ještě dostali k tomu, tebe oslovila jaká filozofie? Vedanta nebo Advaita? Jako ty hinduistické směry? Tohleto. To je jako, ano, esence a je Bhagavad Gita. Ano, ano. Což je jako, že monismus, protože jako, že Bůh je jeden. To znamená, my jsme živé bytosti, jeho děti, jeho duchovní částečky, jeho energie, je části, jsme jako jeho energie. A máme s ním věčný vztah.
Jenže ten vztah my jsme nerealizovali, nebo nechtěli realizovat i lásce k němu, i když vlastně to je to, co nás nejvíc uspokojí, ale chtěli jsme mít vztah na úrovni hmotě. To znamená být takový malý Bůh v tom materiálním světě, hrát jeho roli. Proto tady existují mužský, ženský pohlaví a tak dále, když to vlastně ve vztahu k Bohu jsou všechny duše ženského rodu. Jo, že jediný muž je de facto na té nejvyšší úrovni Bůh a všechny duše mají už ženskou podobu v duchovním světě, v té nejvyšší úrovni. Ne, samozřejmě ne všude, zase duchovní svět má, ještě to je zase mimo tenhle vesmír, má své úrovně a může tam mít duše i mužskou podobu, ta samozřejmě není hmotná, není z těchto prvků hmoty, ale je čistá duchovní energie, jako duše. To znamená věčnost, poznání a blaženost je tam přítomná. Nemá ženskou podobu, má třeba tělo, kde můžeme být jako Bůh, můžeme být jeho přátelé, jako on. Mladý a krásný těla máme, ale jsme kluci a hrajeme se s ním. Jo, a nebo on je v roli krále, nebo nějaké jiné inkarnace, která je na jiných duchovních světech těch inkarnací miliony, protože Bůh má neskutečně mnoho projevení a různý vztahy si vyměňuje vlastně s živým bytostmi. Osobní. A podle té podoby, která vlastně tu duši zaujme, tak takový vztah k němu kultivuje. A takový tělo pak duchovní rozvíjí. Ale ta nejvyšší úroveň, ta nejvíc extatická pro duši je mít tělo de facto malé holčičky, která má s ním vztah, nebo de facto s ním vlastně má velice nevinný, ale láskyplný vztah. No, není tam ten chtíč, který známe tady z toho materiálního světa, ale je tam čistá láska. Takže ty věříš vlastně v Boha, že existuje jakoby ta hybná síla, někdo, kdo teda je nad tím vším? Ano, je to bytost. Je to bytost. Uh-huh. Nejvyšší a polobozy jsou taky bytosti. Jeho expanze, jeho inkarnace jsou bytosti. Za vším je osoba a ty energie, které vnímáme, to jsou jejich energie. Uh-huh. Jo? Vesmír je energie Boha. Je to jenom částečný projev jeho materiální energie. Celý systém vesmíru, jak planety jedou, to je stroj, který vytvořil. Stejně tak naše lidské tělo je stroj. Jantra je stroj v sanskritu. Takže tahle jantra je sestavená jím, je velice dokonale sestavená, jo? Do posledního vlastně genu. Jo? DNA, všechno je tam vlastně podle zlatého řezu, jako stejně jako ve vesmíru, takže je to podle určitý matice postavený. Existují věci v Americe, Intelligent Design se jmenují, oni vlastně vědí, že existuje Bůh, ne že věří, oni to vědí, protože jim to říká jako ta logika toho stvoření, že to není možné, aby to fungovalo nějakým náhodným procesem. Že jo? Taková harmonie není možná, aby se harmonie nastavila náhodným procesem bez nějakého vyššího vědomí, vyšší bytosti. Že oni vědí, intelligent design se to jmenuje. Že vlastně ta skupina věců, že vědí, že tenhle svět je stvořen vyšším vědomím. A třeba, když jsi zmínil to vegetariánství, je to jeden příklad jenom, jo, nejíst maso. Myslíš si, že je to vlastně ukázka toho, že ten člověk už má jemnější jakoby vědomí nebo pokročilejší, ano. Dá se říct? Jo? Ano, protože to je vlastně základ toho postupu na ty vyšší světy a ahimsa, že vlastně my nemůžeme, ten etický důvod, že my nemůžeme žít na úkor jiných živých bytostí. My samozřejmě, když kupujeme si tam křidelka někde, já nevím, v kářce, tak je to tam osmažený, zabalený do něčeho a šupetu a chutná to, ale neuvědomuje se mi asi, co je zatím úplně. Je to taková potrava v plně nevědomosti. Jak říkal ten z Beatles, Paul McCartney, že kdyby měli skla jatka, tak by každý byl vegetarián. Já jsem byl na jatkách, když jsem je dražil, ne na těch skutečných, v plným provoze, a když jsem je dražil, když jsem dělal dražby pořád, ale ještě v roce 90, já nevím, 2000 nebo něco takového. A bylo to v Dolní Cerekvi, myslím, že to teďka všechno tam Babiš koupil, nebo já nevím, kdo.
ale tam ty hlavy a ty jatka měly v sobě pořád tu energii, když tam už, když neprovozovali se a já jsem tam nemohla ani vydržet na těch jatkách, jak tam byla hrozná energie, jaký tlak jsem měl na srdeční čakře, jakou bolest jsem vnímal, která tam vlastně byla. Takže to je absolutně nepřirozený pro člověka žít na úkor jiných živých bytostí. Ano, pro mě to je nepřirozený tomu... od narození, já maso taky nejím. No, tak to je téma. Jasně. No, takže lidi, kteří chtějí dělat duchovní pokrok, skutečně nejenom jako ve svým mysli na základě svého ega, tak musí opustit od tady toho sklonu žít na úkor vlastně jiných živých bytostí, že tam neexistuje žádný posun. A teď, abych nezapomněla dotaz, takový zajímavý dotaz, tehdy jsme, onehdá jsme jeli autem a syn se mě ptal, a co pokusy na zvířatech ve zdravotnictví, tak ty se dějou, to všichni víme, ale je to jo, pro záchranu lidí, pro to, aby třeba mohli transplantovat nebo pomáhat, že jo, to je těžká otázka. Jako je to hrozný samozřejmě, že jo, když vidíš ty zvířata v klecích a... Nevím úplně do jaké míry, já třeba vycházím z Ayurvedy, takže znám něco o principech Ayurvedy a z pohledu tohoto je dnešní medicína v kvalitě nevědomosti opět. No, takže to je diskutabilní, jestli to skutečně pomáhá něco, možná, ale spíš ne. Jo, kdyby lidi skutečně následovali principy Ayurvedy, tak by nebylo by tolik nemocí, protože oni jsou založený tenhle ta filozofie dlouhého lidského života. Ayurveda je založená na prevenci hlavně, takže předcházení těm nemocem. A potom, když už něco třeba teda máme, tak se to dá velice rychle odstranit většinou jenom vyvážením jídelníčku. Jo, a živlu by... taky to mají v Ayurvédě na základě živlu? Ano. Ano, ano. Oheň, voda, vzduch jsou tři elementy, které jsou vlastně definují naši konstituci. A podle toho, jaký ten prvek převažuje v naší konstituci, tak podle toho my musíme upravovat jídelníček. Takže když například naší konstituci převažuje prvek ohně, pita, hodně vlastně žluč, tak pořád mám nějaký vyrážky, ekzémy a jsme hrozně jako energie. Spocený, no, není to úplně choroby, dobře cítit. Ano, tohle z toho se srdcem. Takže to se dá upravit tím, že přestaneme jíst horký, jako pálivý jídla, čili, kořeněný, jo, ale začneme víc jíst třeba jogurt a chladivý věci. Chladný potraviny jsou definovat, což je ovoce, zelenina obecně. A tím jenom se vyléčíme. Ano, jo, takže kamelou. Nějaký... To je stejný i v západní astrologii, takže to se shoduje naprosto. Ano. Jo, protože to vychází ze stejných principů, těch právě vesmírných, darmických, které existují. A tak proto je diskutabilní, jestli jako pokusy na zvířatech můžou s něčím jako výrazně pomoct. Asi když vlastně z prasete vemete něco a pak to dáte člověku a jo, dobře. Asi se to dá použít. Je za to zase karma samozřejmě, protože zabijete to zvíře. Takže je těžko říct, jestli je to dobrý. To už jsou těžké otázky samozřejmě. Ale spíš mě zajímá... Za to má karmu ten doktor, protože ubližuje to té bytosti. No, na základě to tak jako pomůže tomu člověku, aby zase chodil. Ale z toho vyššího principu ten člověk nechodí. Když se mu něco stalo s nohou, tak to neznamená, že to je nějaká náhoda. No, protože jako spodní končetiny znamená, že vůbec jako směr v životě, kudy vlastně jde ten člověk, je špatně. Že se mu něco stalo s nohou. Takže oni mu tam vyměnějí na základě toho, že zabijou nějakou jinou živou bytost, tak ho zase zprovoznějí na chvíli. Protože nic nepochopil. Jo, takže to je, proto se říká vlastně, že je to v kvalitě nevědomosti z dnešní zdravotnictví. Samozřejmě, když je někdo rozsekaný, dají mu krev, zašijou ho klobouk dolů, jo? Ale zase karma. Jo? To je všechno karmická věc. Tak. A není možná často i lepší, aby ten člověk, když žije takhle bláznivě a nechce toho nechat, tak než ho pořád zešíváte, tak aby vlastně tu inkarnaci ukončil a šel někam jinam. Jo? Protože
To je zase, protože duše je věčná, to my nejsme tělo. Takže ta takzvaná pomoc tělu není pomoc. Ano. Jo, takže synovi můžeš někdy vysvětlit. Někdy to je těžký. Je to těžký, protože my se učíme od malička, že se stotožňování s tělem, že seš tohle tělo. Takže to je těžký synovi pak vysvětlit, že cokoliv nesouvisí s udržením duše těla pohromady, že je dobro. Ale on to tak nikdy nemusí být. Zvlášť třeba malí děti, kteří mají nějaké nemoci nebo odcházejí brzo, tak oni si tady jenom vyžívají nějakou zbytkovou karmu a jdou na ty vyšší světy, kde je mnohem intenzivnější a extatičtější život. Takže zase je tady na přístroji jako držet, vybírat na ně příspěvky. Není žádný dobro, je to páchání dobra. To samé, když v Blázinci nebo někde na Geronto jsou staří lidi, kteří už nechtějí žít, říkají, prosili mě, když jsem tam byl, prosím vás, nechte mě umřít, už mě nechte umřít, já nechci už tady být, co to blázníte. A to je prostě ten zdravý racionální rozum. Tam se člověk uvědomí, co je vlastně páchání dobra. To je vlastně odchod z tohoto těla. Není za každou cenu dobře udržovat duši a tělo pohromadě. To je další miskoncepce tady té společnosti. Nevědomé, protože nevíme, že jsme duše. Jo, ale někdy nejsou identity. Jenom starý umírající lidi, ale někdy to jsou i banální onemocnění, který vlastně ti zlepšejí život, když jsou ty léky, dejme tomu, já vím, karma a tak dále, to je jasný. Ale taky jde o to, že výběr toho povolání, že jo, i to je karma, že se rozhodnu vyrábět zbraně, nebo být doktor, nebo dělat v tom výzkumu. Jo, to je jako osmidílná stezka, že jo, výběr povolání správného. No. Tak to zase samozřejmě záleží, kam ta duše inklinuje, co chce, tak Bůh potom zaranžuje ty věci v životě, ano. Že se nám daří na té škole, dostane ten diplom, přijdou ty příležitosti a děláme to. No jenže zase, zaplítáme se karmicky neuvěřitelně tady v těch věcech a rodíme se tady znova, takže v té samsáře zůstáváme. A jestli třeba tam není i prvek, jakoby, když dva dělají totéž, není to totéž jako ta motivace, třeba pomoct? U jednoho, u druhého to samý, když dělá, může být motivace něco získat, třeba titul nebo nějaký běhlas. Tak samozřejmě to záleží. Někdo to dělá kvůli penězům, že chce být doktor, a někdo skutečně těm lidem chce pomáhat, nebo právník, že? Jsou právníci, kteří studují práva, aby pomáhali lidem skutečně, jako mají tuhle náladu k šatrískou pomáhat. Ale někteří vyloženě to dělají zjištně pro peníze, takže samozřejmě je to tak, jak říkáš. A další věc je ještě teda ta duchovní úroveň, pokud praktikujeme duchovní život pod vedením duchovního mistra. A náš plán je vlastně už ukončit tady tu inkarnaci a víme, že všechno je vlastně pod božím vedením. A všechno vlastně vedeme tímhle způsobem. Vedeme a aranžujeme v životě, ten náš život tímhle způsobem, že chceme už ukončit tady ty materiální činnosti, nemít žádnou karmu, což je možný tím duchovním procesem. Tak potom to je zase ještě jiný, když jsme v role právníka nebo doktora nebo kohokoliv, to je zase ještě úplně něco jiného. Jo, protože buď to si děláme vykarmu. Když děláme doktora nebo právníka jenom pro prachy a prostě podvádíme v tom, že jo, tak za to získáme špatnou karmu. Když děláme doktora a právníka s tím v tom lepším případě, že jako to děláme skutečně upřímně, tak za to dostáváme dobrou karmu. Nebereme si třeba peníze od lidí, od kterých víme, že jsou chudí. Že jim prostě pomůžeme čistě z té bratrské lásky, no tak to okamžitě nám způsobuje... Jo, ten kredit na těch vyšších systémech v tom vesmíru. No ale když to děláme z vědomí Boha, no tak už se tady nerodíme. Jo, už odcházíme do duchovního světa. Takže to jsou vlastně takové tři úrovně karmy, které je potřeba rozumět. Jasně. No a co si myslíš o těch motivech jednání? Tak je to stěžejní pro další karmu? I když třeba, samozřejmě. Já nevím, jo, třeba příklad toho, co jsme říkali. Udělám věc, která se může jevit, jako že to je drsný, nebo že jsem se velmi ohradil, jo, a tak dále. Ale vědomý člověk nebo člověk na cestě, třeba jako seš ty, tak ví, že to dělá pro dobro toho člověka samotného, jo, sebe i toho druhého třeba. Jo. Jo, jako...
To je v pořádku, protože kšatriové, to jsou vlastně té třída bojovníků ve společnosti, máš brámany, kšatrie, obchodníky a šudry. Tak kšatriové vyloženě jejich povinnost je v době války zabíjet. Jo, a když to nedělají, tak je to z pohledu karmického špatný. Ano, protože oni musí se postavit na stranu toho krále. Jo? Takže dělají svoji dharmu, takzvaně. Svoji dharmu kšatrií. A pokud to nedělají, neplní svoji dharmu, pokud svoji žena neplní dharmu, pokud obchodník neplní dharmu, když má, tak všechno to jsou vlastně hříšní činnosti, neboli ty vykarmický slovy, a díky tomu klesá v tom do nižších druhů, anebo se znovu rodí jako člověk, který pak má nějaké postižení nebo chudobu, aby to porozuměl, co se vlastně stalo. Jo? Za to vlastně dostane takový trest. Ale je to vlastně spravedlivý a všechno vede k tomu, aby se ta duše probudila, aby nedělala tady ty chyby, aby nebyla sobecká, aby následovala ty dharmické principy. Protože to vede tu duši vlastně na ty vyšší systémy těch světců, těch polobohů, těch spravedlivých duší, a potom až vlastně do duchovního světa, a k tomu je lidské život určené. A když to teď v kaliuze není jako zřejmé, tak to k tomu tak se je. Ještě dostanu k té kaliuze, to lidi určitě strašně moc zajímá, ale ještě mě napadlo, když třeba v dnešní době často vidím, že lidi jdou na nějakou duchovní cestu, začnou meditovat, začnou navštěvovat nějaký centra, číst ty knihy, tak si myslej často, že to znamená, že se jim bude líp žít, že prostě budou víc spokojení v tom světě, jenomže ono vlastně... Co si myslíš ty o tomto, jako to probuzení je o něčem jiným, vlastně odejít z toho světa úplně, v té finální fázi, že jo? Ano, no. To je cíl. Ano. Ale to je ta věc, že existuje dneska mnoho meditací a jógy, a to jsou všechno procesy, které člověka dávají do kvality dobra. Krišna o tom mluví v Bhagavad Gitě, že nejprve máme se zvášně a nevědomosti, jo, to jsou to destruktivní činnosti, alkohol, drogy, nezřízená sexualita, vášeň, jo, všechno podnikat, všechno vydělávat jenom za každou cenu. No, to jsou kvality vášně. A kvalita dobrá je sklidnit to vědomí, meditovat, jo, relaxovat, víc dělat věci v pohodě, jo, bez připoutanosti, jo, bez touhy po těch plodech, to je kvalita dobrá. A spousta těch seminářů a jogínů a různých učitelů těch pranajámy a všeho možného, tak to je vlastně, to jsou procesy, které nás vedou k té kvality dobra. To znamená do toho kvalitního života. Protože Krišna říká jenom, v kvalitě dobra existuje štěstí. No nějaké. Proč? Protože v kvalitě dobra se uklidní mysl. Ano, ano. Jo, jenom v kvalitě dobra se uklidní mysl. Že v kvalitě vášně a nevědomosti mysl není klidná, proto i když máme všechno na materiální úrovni, i ty jakože ten požitek smyslu můžeme mít, tak nejsme šťastní, když toho máme všeho kolem hodně. Jak zpívá mi Jagger, I can get no satisfaction, že? Jo. Protože nelze dosáhnout uspokojení smyslu. Smysly nelze uspokojit materiálním způsobem. Proto ten krok do té kvality dobra je omezení právě těch smyslů. A člověk si řekne, jak si můžeš užívat život, když prostě tady držíš půst a teď si tady jako někde ve tmě, nebo tady jako chodíš a dýcháš, tady nebo ovímáš stromy, jsi blázen, tak si radši snává užívat na piv, no, nebo hrát nějaký tenis nebo něco. Takže člověk těmahle aktivitama ano, zkvalitňuje si život, je klidnější, nemá tolik vášní, potřeb, odporu k různým věcem. Ano. Jasně, takže určitě vnitřně je vyrovnanější, šťastnější, ano. Ale to utrpení toho světa nemizí, to se myslela. Protože v stáří ano. A smrt, a v dalším životě? Ano, tímhle stylem se v dalším životě narodí v těch vyšších světech ano, právě, ale až po určitý době se zase znovu narodí na zemi. Jo? A zase znovu může pokračovat dál. Ale ten nejvyšší cíl je osobit se z té samsáry, a to je jedině možný přijmutím toho duchovního mistra z jedné z těch čtyř duchovních škol ve vesmíru.
Takže to není žádný jiný způsob. Ano, ano. Takže vlastně ty nejvyšší fáze probuzení, splynutí a tak dále, odchodu do té nirvány, nibány, nebo jak to nazýváš, ty nevím. Jsou různý úrovně osvobození a splynutí vlastně s tím světlem je jeden druh osvobození z hmoty, že ta duše odejde do záře Brahma Jyoti. Jo, to je to om, kdy člověk vlastně splyne s tou jednotou toho Boha. A tam no, už je potřeba mistr, tam je potřeba guru, mistr. Tam už je potřeba nějaký duchovní mistr, nebo praktika nějaká v Himalajích, ale samozřejmě vždycky pod vedením duchovního mistra. Ale tady ta úroveň Sayuja Mukti se říká, ještě nezaručuje osvobození. Mukti znamená osvobození. Jako kompletního, protože tam není žádný vztah. Jo, my nenavazujeme vztah s nikým z duchovního světa. Jo, my jenom splýváme s energií, která mimo materiální svět. Máme tam poznání, máme tam klid. Máme tam samozřejmě, jsme zbavení materiálních tužeb, to znamená ten klid. Ale dlouho nás se tam nebaví. Že my potřebujeme jít jako živý bytosti, jsme stvořeni k tomu, aby jsme měli lásku plný vztahy. No, takže spoustu gurů nebo učitelů učí tady to osvobození, to na osobní, že splyneme. Pojďme splynout, nirvana, to je konečná. A Bůh je vlastně tady to světlo. Mně to tak není. Tady to světlo je jeho aura, je kolem něj. A ona vychází z jeho těla. No, takže když splyneme s jeho aurou, tak už jsme mimo materiální svět, ale ještě nejsme na konci. Pořád je to začátek jenom duchovního života. Takže to a tady je to tak, že z těch vyšších světů, z těch polobožských nebo božských světů můžeš zase spadnout dolů, protože se vyčerpá karma, že jo? Ty jsou ještě v rámci materiálního vesmíru, to není duchovní svět, ano. Kde žijou polobozy. Tam polobozy, to je úroveň, která začíná sluncem, měsíc, Merkur, Saturn, Venuše, to je úroveň polobohů, kteří vlastně manažují tenhle svět materiální a zároveň má jako velký požitek, ještě smyslu relativně hrubý. Sice jemnější než my, ale je to pořád ještě chtějí užívat. Jo? Když to ty vyšší světy nad ní má odchod, kde už je polárka a výš, jo, jsou hvězdí velký vůz, malý vůz, tam už jeho světci. Jo, a mléčná dráha a tak dále, ty jemnější světy, to už je ta paloka, džanaloka, bramaloka a tam všichni už jsou velice jako vymeditovaní. Jo, oni už nemají vlastně tyhle potřeby mít ženy, nebo něco, ani ty jako, že na nebeských planetách máš vztah s kým chceš, jako na té sexuální úrovni, samozřejmě jemnější než tady u nás, ale pořád tam existuje ještě tady ty zapletení. Jo. Takže to je pořád materiální svět. To, co je Brahma Jyoti, tak to už je mimo tento vesmír. Ale pořád to ještě není úroveň těch duchovních světů, který by nás uspokojovali jako duši. Tam máme už svůj duchovní tělo. Duchovní tělo. A to tělo je určený ke vztahům vždycky. Jo. To je čistá už energie duchovní. Není tam hmota, to znamená, není tam 8 prvků hmoty. Země, oheň, voda, vzduch, éter, mysl, inteligence a falešné ego. Nic takového tam není. Jo? Ale tam čistá duchovní energie. Ale přesto máme oči, uši, jo, máme vlasy, máme šaty, ale ten svět má úplně jinou dynamiku a úroveň. My neznáme tu povahu tohohle světa, protože jsme obklopeni tou hmotou a nerozumíme, jak může fungovat duchovní svět. Ale a jak toto vykládá Bhagavad Gita? Můžeme znova spadnout dolů teda do těch nižších světů? Pokud se dostaneme do duchovního světa, tak už se nikdy nevrací duše, protože to není možné. Tak kdybyste byla s někým milovaným a teď byste mu řekla, víš co, já bych to chtěl zkusit teďka žít 10 let v Austrálii, ale ty tady zůstaň. To jako není možný. Protože když někoho skutečně jako člověk miluje, má nějaký vztah, tak buď to jde, pojď se mnou tam, nebo počkej, já jdu teďka na zahradu, ale vím, že za 5 minut se vrátím. Jo, že tam není možný to odloučení, protože to odloučení je hrozně bolestivý. Proto jako není možný odejít z duchovního světa. Jedině
říká se tomu Nitya Siddhas, tady těm duším, kteří odcházejí z duchovního světa na přání nejvyššího pána. A oni tady vlastně jsou takový poslové toho duchovního světa. Nějaký tady, jako bodhisattvové třeba, nebo něco takového. Ano, oni se sem jako inkarnují, ale oni tady vlastně nejsou, protože by tady chtěli požívat, užívat tady ten svět jako my. Bez Boha, ale oni jsou tady jenom, aby nás pozvedli aby spát, osvobodili nás ostatní. Ano, aby osvobodili. A to jsou vlastně ty duchovní učitelé. Jo? Takže to nejsou obyčejné živobytosti. Duchovní mistr není osoba z tohoto světa. A spoustu lidí ze závisti tvrdí, že neexistují, nebo že není potřeba duchovního mistra, ale oni už nerozumí, co je tento svět a neví, co jsou duchovní mistři. Jsou to vlastně ambasadoři duchovního světa. Takže tady vůbec jako nechtějí být a vědí, že ten svět je jako jenom jako divadlo, jako jenom když jde, oni jdou do kina, oni vyloženě, ale my jsme v tom kině zapomněli, že to je jenom plátno. My jsme se s tím strašně stotožnili, jo. To je ten rozdíl mezi duchovním mistrem a námi. Proto přímo duchovního mistra, ten náš duchovní pokrok je velmi rychlej. Velmi rychlej, díky jeho společnosti a konkrétním radám ušitým nám na míru. To si nemůžeme přečíst žádné knížce a příručce, ani přednášce, jo. Protože to je založený zase na osobním vztahu mezi žákem a duchovním mistrem. Ale dle tebe, když jsme v říši lidí, tak se můžeme zrodit do těch nižší říší. Tam jako se dá spadat. Pokud jsme lidé, tak můžeme ještě spadnout i do podsvětí. Do těch podzemních systémů. Atala, vitala, sutala, tala, tala, rasatala, tala, tala, patala. Jo, jako dolů. Jasně, a tam jasně. Vlastně jsou žijou taky bytosti, ale jsou velice závistiví, démonský a to úplně dole na astrální úrovni je pekelný svět, kde nikdo nechce být a já nikomu nepřeju, aby tam šel, ale přesto se tam většina musí ocitnout, aby se potom znovu inkarnovala ve zvířecích podobách. Takhle vlastně dneska je nastavený systém. Dřív to tak nebylo, dřív v těch jiných jugách, ne v Kaliuze, ale v Paruze, Tretéuze, Setéuze, tak bylo nastavený systém, že živé bytosti se neinkarnovaly dole, ale šli nahoru anebo šli zpátky přímo do duchovního světa. Jo? Ale teď to poznání o tomto procesu je de facto zakrytý démonskou propagandou a všichni jsou vlastně inkarnovaní do nižších druhů, do zvířecích. Víc olympiáda, co to bylo tady v Paříži, tak to je vyloženě pozvánka do těchto systémů. Jo, užívejte si prostě zvířecího života a chtíč, jenom expanze chtíče a to rovná se odchod do vlastně démonských světů. Jo, a takže když vidíme, začal, ano, tu agendu, vidíme tu agendu, jo, teďka ano, na zemi. Ano. A když jsi mluvil o těch jugách, tak samozřejmě i ty, i já jsme určitě zaznamenali na internetu a mluvili o tom i některými hosti, takovej ten vzestup vědomí lidstva. Všechny to strašně zajímá a různý předpovědi, že přijde teď něco, dokonce v těchto letech nejbližších. Jak ty se na to díváš, tak na tohle kolektivu? Ono už přišlo ten věk vodnáře, kde vlastně ten ryb končí. A ten vodnář znamená to spojování, že si lidi začnou uvědomovat, že jsme všichni jako velká rodina, nejenom jako mezi lidmi, ale mezi zvířaty a všemi živými bytostmi. To je vlastně ten symptom toho věku vodnáře a neboli symptom taky zároveň ještě v tom větším měřitku toho zlatého věku, té Satya Yugi, která se manifestuje v Kaliuze teďka na nějakou dobu anebo na celou Kaliugu de facto. A my jsme teď teda na vzestupu nebo v pádu? Na vzestupu. Protože já slyším různý názory. Někdo říká, že jsme na sestupu, že vlastně padáme. Ne. To jsou jenom symptomy chcípající kobily. Starý systém prostě se drží, že jo? Ty démoni mají moc. Takže oni mají ještě nějakou sílu, nějaký zbytky svý šakty, kterou mají z minulých životů zase nahromaděný jako nějaký zbožný kredit, tak na základě toho mají šakty manipulovat, ale to jim prostě vyprchává a ta éra se už převolpla do zlatého věku a už vlastně začala před 500 lety příchodem Chaitany Mahaprabhuva, což je vlastně avatar lásky, který začal zpívat Mahamantru a předpověděl, že se bude zpívat v
každém městě a v každém vesnici, což je proces duchovní pro tento věk, že lidi vlastně zpívají spolu a tančí. Jo, tam te zpívají jména Boha a tančí. Hare Krishna, Hare Krishna. Oni vlastně po celém světě jsou tyhle festivaly v každém velkém městě. Rata Yatra probíhá, ať už je to v New Yorku, v São Paulo, nebo v Moskvě, všude, ve Vídni, v Praze, v Brně. Teď jsme byli v Bratislavě, i poprvé byla v Bratislavě minulý týden, minulou sobotu. Takže tyhle předpovědi, tyhle proroctví se naplňují z toho zlatého věku, že vůbec jako pán v podobě jako božstev, který původně je jenom v Orise a nikdo ne hindu tam nemůže vstoupit, tak najednou on je všude, v každém městě, na ulici a rozdává se prostě vegetariánský zase jídlo, zpívá se, je to oslava Boha. Není to oslava satana, jak jsme viděli v Paříži teď, ale je to oslava Boha. Takže to je v každém městě, v každé vesnici, nejenom to, ale Rata Yatra, ale Pada Yatra, že jsou festivaly vozů pěších, kde jdou voli z vesnice do vesnice, taky se zpívá Maha Mantra, dělá se divadlo, festival, vegetariánský jídlo, takže to všechno, ten duchovní, ta duchovní osvěta tady je. A samozřejmě ovlivňuje to i pozitivně ty lidi, kteří ještě třeba nemají ten vztah takhle jako s Bohem osobní, ale už třeba chtějí meditovat, chtějí být vegetariáni, jo, je to všechno v ruku v ruce. Ta duše nemůže udělat ten skok jako k tomu osobnímu vztahu k Bohu hned. Ono ho dělá vlastně postupně skrze tu kvalitu dobra. Nejdřív se musí očistit skrze nějaké techniky, skrze nějaké jógy, cvičení těla, až potom vlastně se dostane k té esenci. Takže nevěříš v takový ty kvantový skoky lidstva, že něco přijde od někud, že posune lidstvo. Ne, je to o těch jednotlivcích, od té odpracované práci, o těch nesčetně inkarnací. Kvantový skoky vždycky ve společnosti zase dělá pán skrze své inkarnace. No, takže i Buddha je inkarnace Boha. Jo? A on vlastně on v tu dobu udělal kvantový skok lidstva. Díky jeho svojí přítomnosti. Jo, byl tady Krishna před 5000 lety. On dělal kvantový skok, protože zanechal Bhagavad Gita. Byl tady Chaitanya Mahaprabhu před 500 lety a začal zpívat Mahamantru, dělal obrovský kvantový skok. Byl tady Srila Prabhupada, který vlastně tu Mahamantru rozšířil po celém světě i na západ. Před 50 lety, v roce 69, že? Takže to nejsou nějaký zázraky, ale vlastně přijdou mistři, nějaký avatáři, kteří tady vlastně zanechají nějakou nauku lidem, lidstvu. Ano, vždycky je to o osobách. Není to o nějakým záblesku nebo o nějaký Schumachově energii nebo někoho. To jsem přesně myslela, protože já tomuhle opravdu Manově, jako nebo já věřím. Nevím, vždycky tam někdo sdílí nějaké energie. Ano. Jsou nesmyslné věci. Jo. To jsou jenom, tak jako je vlhko dneska. Nebo dneska je taková energie, taková. To vůbec neovlivňuje jako nás, jako duše. Ano. To má vliv na naše třeba emoce, na naši psychiku. Nebo na naše tělo, že jsme unavení. Ale duše je mimo tady ty věci. Absolutně. My můžeme být unavení a v extázi. Ano. My můžeme umírat a být úplně šťastní. A my můžeme být plný energie na speedování nějakým perníkem, ale strašně trpíme. Tam to není o tom, o té energii, jestli máme nebo ne. My někdy máme přístup k energii, někdy prostě nemůžeme ani pohnout hlavou. Tak jsem ráda, že to říká, že vlastně to nedostaneme jako lidstvo zadarmo, ale musíme opravdu začít být vědomí, uvědomovat si prostě všechny ty souvislosti. No. A hlavně makat na sobě, odříkat si, že jo? Já bez toho odříkání nelze udělat žádný pokrok. Ano. Jo, člověk, pokud zůstane vlastně v tom můdu toho, já si budu užívat tak, a zároveň budu duchovní, tak je takové na úrovni jako velký schizofrenie. Ano, to neexistuje. Že nelze stát na dvou lodích, jako každou nohou. Jo, nebo to člověk musí být jako, chci si užívat smysly, anebo chci žít duchovně. Ano. Jo, a to už říká v Bhagavad Gita Krishna, když v 6. kapitole vysvětluje Dhyana Yogu, Ashtanga Yogu, že vlastně Yama Niyama, doporučení a to, co by člověk neměl dělat, je první věc. Pak je teprve Asana, pak je teprve Pranayama, Pratyahara, Dharya,
Dhanya Samadhi, to je ta úroveň, že už jsme úplně jakoby pohroužení a spojení neustále s Bohem. Ale co je první věc, nejdřív přestaň chodit chlastat do toho baru. Tak, například. Jo, ale někdo, ne, já jsem už duchovní na tom pivu, já jsem zrealizoval božství. A jaký, a kdo, a co? Prosím tě, co to meleš? Jde do baru, dá si prostě tam, že jo, krkovici. No samozřejmě, to je obrovská iluze a nevědomost, jo? Že prostě lidi myslí, že můžou zůstat tady v těch činnostech, které je drží energeticky hrozně dole, v těch spodních čakrách. Dobře, ty úrovně vesmíru taky odpovídají těch úrovní našich čaker. Jo? Sahasrara odpovídá vlastně Brahmalot. Proto vlastně odchází duše už potom do duchovního světa. Jo? Planety polobohu odpovídají Manipuře, třetí čakra, protože tam je slunce. Mm-hmm. To je sluneční úroveň. No a země tady, to je druhá čakra, první. Mm-hmm. To je zem, jo? Tady uzemnění, že? Ta červená. Ano, ano. Černá. Že máme uzemnění. Ne, že by to nebylo potřeba, někdo to potřebuje, třeba já. Mm-hmm. Že jsem byl hodně jako v těch vyšších čakrách a když člověk chce vlastně žít na zemi, tak mi třeba ta rodina pomáhá se propojit s tou zemí. No? Ano. Ale člověk by měl vlastně nezůstávat na té zemi, měl být nahoru. Jo? To je ten smysl toho lidského života. Jo, jo, jo. A máš pocit tady v té západní společnosti, že je to čím dál lepší s těma lidma? Ta touha po penězích, majetku, jo? Tak jako... Jednotlivci zase, že jo, to je těžký takhle obecně. No, jako, jak říkám, tak jako ten zlatý věk už začal. Takže to pročišťování tady je. A není třeba se dívat okolo. Ano. Je potřeba se dívat na sebe, jak já vlastně jsem na tom dneska, jak já se cítím, jak já dokážu pomoct svým blízkým. Se jim neobtíž, nebo přináším jim já nějaké poznesení duchovní, díky mojí duchovní práci, že to je skutečná ta pomoc. Jo, a ještě Járu na závěr, poslední takový téma, chtěla bych, abys k tomu se vyjádřil, protože lidi zajímá, tak mám pěstovat svoji osobnost, mám posilovat svoje ego, třeba i zdravě, anebo ho mám teda rozpouštět, mám na sebe kašlat, nebo nějaká ta zlatá střední. Co ty na to? Tak já doporučuji každému žít v té kvalitě dobrá, to znamená starat se o to tělo, to je první věc, neničit ho, přestat ho likvidovat drogama, jak svoje fyzické, tak svoje jemnohmotné tělo. To je první krok, přestat s destruktivníma věcma. A pak vlastně tou životosprávou, zdravým životním stylem, kvalitním životem, tím, že já moje osobnost kvete, chci prostě investuju do sebe, tak to je takový to zdravý ego, jo? To zdravý sebevědomí, tak to je potřeba. A potom, až naznám, že už třeba nechci se narodit v příštím životě, třeba chci, já nevím, někdo třeba chce, ale když nechci, já chci vlastně udělat ještě kvantový skok, ještě v tomhle životě, což vlastně k čemu je jenom lidský tělo určený, tak najdu duchovního mistra a ještě to dovrším tím, že přijmu od něj zasvěcení, mantry a začnu ještě praktikovat nástavbu to je kvality dobrá. Mm-hmm. Takovou rizí sattvu, šudha sattva, se to jmenuje čistá kvalita dobrá. Kdy už tam není žádný dotek těch nižších kvalit a už je tam de facto jenom spojení každý den s nejvyšším pánem. A ta duše odchází potom do duchovního světa s celou rodinou. Mm-hmm. Už vlastně i generace předků je osvobozených a tak dále. Takže to je velká síla, ale ne mnoho duší se na tady tu cestu dává, jo. Krišna říká, Manuša nám se zase šup, jasně. Ta tisíce je, jeden z tisíce hledá absolutní pravdu a jeden z tisíce, kdo hledá, tak mě zná, nebo chce mě poznat. Tak jeden z milionů jenom lidí chce vlastně vědět, kdo je Bůh. Jo, a mít s ním vztah. To je velice vzácná věc. Většina lidí, když už třeba něco hledá, tak ten lepší život, buďme na sebe hodní, neubližujeme si, žijeme všichni šťastně tady, jo. Ale nerozumí tomu, že je to jenom kvalita dobrá v rámci Matrixu. Jo, že ještě je tam vyšší úroveň odejít a žít vlastně věčně šťastně. Jo, mnohem jako uspokojivěji na duchovní úrovni. Ještě se tě zeptám v Bhagavad Gita, jestli se nemýlím, ale nevím, možná se mýlím.
Tam ta karma jde až jakoby do rodin, rodově, že jo? Tam to není jako v buddhismu, že každý zodpovídá fakt jako solo za sebe. Že já nezodpovídám a nemám karmu za mýho dědu, který něco dělal nebo bude dělat. Tak to, ne, je tam karma je čistě jenom odpovědná, každý je zodpovědný sám za sebe. Ale díky tomu jste stejný. Ale když člověk dělá duchovní pokrok, to znamená, že zlikviduje svoji karmu, spálí díky duchovnímu mistrovi. Duchovní mistr v okamžiku zasvěcení veme naši karmu, prostě zmizí a spálí svou čistotou, svojí rydostí. A díky němu my už můžeme duchovní pokrok, protože nás neobtěžuje už ten minulý balíček, které jsme si táhli a nebyli jsme schopni se ho nějak jinak zbavit. A pořád se nám vracely věci, které se nám nedařilo dát pryč a bránili nám vlastně žít duchovní život, rozrušovali příliš. Takže když už udáme si ten duchovní pokrok, tak my můžeme pozitivně ovlivnit i ty předky, ale není to tak, že by někdo mohl na nás hodit svoji karmu negativní. My můžeme vlastně v tomhle, tom je to pozitivní, jenom svým duchovním pokrokem pomoct ostatním. No. Jakoby rodině, příkladem, ale... že jo, příkladem, jak říkají ano, i psychologové ale, nakonec. Ale když je tam ta rodová linie, tak vlastně je tam i to napojení na ty předky a ti taky dostávají tu duchovní porci. Díky nám. Jasně. To osvobození. Tak, takhle, ale není to ano, tak, že bychom byli, pro... není to tak, ale kdyby, když někdo prokleje našeho předka, že my jsme všichni prokletí automaticky. A v to hodně lidí taky věří ještě, že jo? To se vztahuje na ty jednotlivé věci. A věříš v prokletí, protože hodně lidí, jsem asi prokletá, dějou se nám strašné věci, celá rodina. Ano, to je realita, stejně jako existuje požehnání. Když jste prokletí, to je jednoduchá logika. Je to věc, která existuje. Že prostě dá se proklet. Jako funguje to tak, že čím víc má člověk vlastně duchovní kredit z minulých životů, tak jeho požehnání nebo prokletí je silnější nebo efektivnější. Takže prokletí je jakoby špatná karma, dá se říct, nebo to je, že někdo jiný mě může proklít? No, to prokletí, jak já rozumím, že někdo jde a řekne, tak ať schoříš v pekle. No. A začne se prokletí. Ti špatně dařit a ať děláš, co děláš. Skutečně, tak... no, jelikož já jsem potkal, jsem prodával knihy, tak jsem potkal jednu Bhagavad Gita, jsem prodával dlouhý léta, tak jsem potkal jednu babičku a ta mi řekla, já mám hrozný svědomí, protože jsem teď proklela někoho z rodiny, protože se nechoval hezky k mojí snaše, nebo já nevím, k komu. A aby mu upadl nos, a on mu upadl nos, a je teď v nemocnici a je na tom hodně špatně. Ona z toho měla jako špatný svědomí. A říkala, já prostě věřím v Boha. Ona byla zbožná velmi. A díky tomu vlastně to prokletí funguje. Jo? Takže když vás prokleje někdo, kdo je čistý, tak nemáte šanci. Jo, ale zase vás někdo neprokleje tak. Že? A když vás prokleje nějaký opilec, tak se nic neděje, protože nemá žádnou energii jako na to, aby vám tu fletbu zařídit. A to samé je i s požehnáním. Když vás požehná jako osoba, která je zbožná, tak se vám velice daří v životě. No a ještě když vás teda, ano. No a někdy je to prokletí požehnání. Protože když někdo vidí, když ta zbožná osoba vidí, že se chováte špatně, jako hezky je to vidět Mrazíkovi, to je právě tohle realita, která je ve Vedách hodně zobrazována. Ať se ti medvěd klaní k zemi. Jo. Ivánku, medvěd se mi pokloní, ale ty budeš ohýbat svůj hřbet. Takže to je to, co je vlastně prokletí, který je ve skutečnosti požehnání, protože vás prokleje vědomá bytost. Že? Jo, ale pokud vás prokleje někdo, kdo má tu šakty, což jsou taky jako černí mágové, mají nějakou šakty z minulých životů, no tak vás můžou fakt jako hodně otrápit. A nic vlastně vám to nepřinese duchovního, žádný vzestup, jenom prostě utrpení. No to utrpení každopádně vždycky člověka může přivést těm vyšším věcem. Já si myslím, ale že na nás jako nemá vliv někdo takovej.
Myslím, že jo. No to je individuální. To je individuální hodně. To je velmi individuální. Kolem nás se motá tolik černých mágů. Všude, hlavně v Praze. V těch velkých městech. No, to jsou prostě inkarnovaný černý mágové, kteří to tam prostě držejí, že jo, vědí, že tam je ta energie, jo, societal tam. Jo, nedá mi se zeptat, taky... protože jsi zmínil, že nás může nějaký duchovní mistr osvobodit od karmy, nebo vlastně jí spálit. Ano. To bychom chtěli všichni, že jo, jak se to dá tohleto udělat. No, odevzdat se duchovním mistrovi. Takže je tam nějaká cesta zase. On vás přijme za žáka, jo? Člověk by měl přímo se nejdřív dívat, kde je duchovní mistr, nejdřív rozvinout tu touhu. Takže nejde to, že jako neskušený člověk, který na sobě nechce nic dělat, půjde a někdo mu spálne, to takhle prostě nefunguje. Ne, ne, já, že žák připravený, tak duchovní mistr přijde. A třeba tady ten hovor, který jako my máme, tak bude pro některý z posluchačů sloužit jako právě tady ta mezicesta k duchovnímu mistrovi. Že oni začnou víc rozvíjet tu touhu, poznat skutečně duchovního mistra. Mezi tím, mezi čase budou na sebe pracovat. To znamená jak? No budou studovat Bhagavad Gitu, Srimad Bhagavatam, různé knihy o duši, o Bohu. A tím se vlastně budou očišťovat a připravovat na to, aby se setkali s duchovním mistrem a třeba ho i přijmuli. No, a začali je cesta třeba vybírat křesťanství nebo další prostě filozofie, nebo ne? Křesťané mají duchovního mistra taky, ale on už tady není, že? On už tady není obec jako osobně, aby vám řekl, tohle nedělej, nebo ale je tady upozornil jeho učení, vás na něco. Nebo... Je tady jeho učení, ale duchovní mistr znamená, že je živej, že on s váma interaguje. Jo? Každý člověk potřebuje, jedna věc je učení. Duchovní mistr napíše obecně knihy, který dává své realizace duchovní a inspiraci. Ale ještě něco jiného je, když ten duchovní mistr přijde k vám domů a mluví s váma a má s váma vztah. To je zase ještě úplně jiný druh pokynů. Ještě jiná úroveň. Jo, že čtete knihy, to je sice hezký, tam máte vlastně takový základní informace, nějaký návod, nějaký povědomí, ale ten duchovní život začíná skutečně až přijetím duchovního učitele a skutečně to tak je. Že on žije už ten duchovní život naplno, protože duchovní mistra svýho a předává vám nejenom to svoje vědomí, on vlastně otiskne vám. Díky němu vlastně přijímáte jeho vědomí a co je to vědomí absolutně čistý. No, takže čím víc z jeho společnosti ten člověk má, tak tím víc se mu daří i v životě, protože se očišťuje úplně od všeho. A první věc, tím zasvěcením získává se první věc, tak učitel veme tu karmu toho žáka na sebe. Veme ji a spálí. Nějakou jako počáteční iniciací, jo, v podstatě, nebo... Ano. Že přijme, že člověk chce přijmout duchovní mistra a duchovní mistr, pokud už člověk nejí maso, jo, nepije alkohol, tak de facto je kvalifikovaný, zajímá se, chce dělat duchovní pokrok, přijde pokorně před duchovního mistra a ten jako velice přátelský a láskyplně se chová k vám jako váš táta. No, to není jako něco, nějaké autoritářské pan táta, nějaká církev, ale je to vlastně energie otce, jo, který vlastně vás miluje a láskou, kterou de facto v tomhle světě nikdo nepozná ani od svých rodičů. Protože on, jeho pohled je zase ještě trošku jiný. No, je tam ta čistota. Takže... A na závěr, jak vnímáš tady v České republice teď ten vývoj, tu politiku, dejme tomu, nebo jde to dobře, jde to špatně? No, jde to dobře, protože Češi se potřebují probudit, jo, z té demokracie. Jo, z toho takového guláše, že všechno je jedno a hlavně, že jsme láska. A nebo že jsme na tom úžasném západě. Z toho se potřebuje probudit tady té iluze, z té nemoci toho ateismu v různých podobách.
Protože buddhismus je taky ateismus, že tam je energie, tam je jenom vlastně, že Bůh není. Takže to se jim líbí některý, že buďme duchovní, ale buddhisticky, jo, to znamená nic. Po smrti není nic. Jo, takže zbavit se buddhismu, zbavit se toho neosobního pojetí je ta ještě cesta, která lidi v Česku čeká teď. Jo, oni jsou vlastně v té úrovni toho buddhismu a toho neosobního pojetí hodně. Tady to převládá. Takže díky tomu je to takový, jaký to je a doufám, že to bude lepší a lepší a víc budou lidi osobní k sobě i k Bohu. Dobře. Tak jo, takže Jaro, děkuju moc, že jsi udělal čas. Já děkuju za pozvání. Třeba se ještě uvidíme. To vás záleží na tobě. Jo, tak fajn. Ahoj. Ahoj.